Opět po roce tu máme letní prázdniny. Jak už to bývá zvykem, s tímto časem jsou spojeny výluky na všech možných místech. Některé budou teprve probíhat, jiné už začaly. A proto se dnes budeme věnovat jiným tématům. Kterým? To se dozvíte za pár okamžiků. Začínáme! Ač netradičně, začínáme dnes plánovanými změnami v dopravě. V červnu se toho nestalo příliš mnoho, jen menší úpravy spojů na některých příměstských linkách a také přejmenování vlakové zastávky Dolany na Dolany nad Vltavou. Více změn však nastalo na začátku července. Nejvýraznější je oblast Velké Ohrady, kde došlo k rozdělení linky 142 na trasy Nové Butovice, Malá Ohrada, Velká Ohrada pod číslem 142 a nově s kloubovými autobusy a na trasu Velká Ohrada, nádraží Veleslavín, Nové Vokovice, která dostává staronové číslo 225. Kvůli malé kapacitě obratiště na Velké Ohradě je 137 odkloněna do obratiště Malá Ohrada, což je to, které ještě nedávno neslo název nad Malou Ohradou. Dále vybrané spoje linky 181 z Opatova na Černý most pracovní dny večer nově zajíždí do zastávky Zentiva a 255 bude brzy přečíslována na 246 kvůli plánovanému přečíslování školních linek 551 až 575 na čísla 251 až 275 od září. Tramvajové zastávky Krejcárek a Libeňský most jsou nově na znamení. Správa železniční dopravní cesty zveřejnila první návrhy jízdních řádů vlaků na všech tratích, které budou platit od prosince letošního roku. Mezi nimi je i Praha a Středočeský kraj. Většina linek S na hlavních tratích nezaznamená žádné změny, jen případné časové posuny spojů, avšak S4 do Ústí nad Labem bude dlouhodobě jezdit přes uzel Balabenka kvůli rekonstrukci Negrelliho viaduktu, která začne již brzy. Ze stejného důvodu bude i souběžná rychlíková linka R20 do Děčína jezdit z hlavního nádraží místo z Masarykova. Na lince S76 bude přidáno několik vložených spojů ve špičkách pracovních dnů mezi stanicemi Zadní, Třebaň a Liteň. Výrazná změna nastane i na lince S54 v pracovní den, kde kromě posílení budou některé spoje jezdit až do Noutonic, kam dnes jezdí jen víkendový cyklohráček. Také by se mohl vrátit pravidelný provoz každý pracovní den na trať z Čilákovic do Mochova, který bude zajišťovat dopravce KŽC. Toto jsou ale zatím jen návrhy a vše se může ještě změnit. Na trati 210, konkrétně na jejím úseku mezi Měchenicemi a Dobříší, kde jezdí linka S88, je nyní nově možno používat všechny druhy jízdenek pražské integrované dopravy, a to ze všech zastávek. Není to však uděláno natolik poctivě jako dřív. Označovače jsou umístěny jen na stanicích Čišovice, Níšek pod Brdy a Dobříš. V ostatních zastávkách by podle informací Ropidu měl označovat jízdenky průvodčí ve vlaku, avšak je otázka, jestli to bude skutečně fungovat. Nicméně toto rozšíření integrace umožní mnohem levnější cestování než na jízdenky Českých drah. V blízké době bude tato možnost i na trati mezi Lysou nad Labem a Štětím a také na zastávce Velký Borek. Jako každý rok i letos bude během letních prázdnin zaveden prázdninový provoz. Až do 2. září nejezdí linky 4 a 21 ani žádné školní linky, což se týká i příměstských linek 305 z Čakovic do Hovorčovic, 343 z Klánovic do Nehvist, 451 z Řevnic do Mořiny a 465 z Chocerad do Samechova. Metro jezdí v pracovních dnech v mírně delších intervalech a tramvaje ve špičkách pracovních dnů také. Na 15 budou nově nasazovány článkové tramvaje i o víkendech a svátcích. Víte, co nás bude čekat příště? Hlavně hodně tramvajových výluk v různých částech Prahy a v neposlední řadě také metro. Informace o všech těchto výlukách lze najít na webu dopravního podniku Praha a také v příštím expresu, který vyjde 7. srpna. Nezapomeňte nás odebírat, sdílet, lajkovat a do komentářů pod video nám napsat nějaké to hodnocení. A u dalšího expresu příští měsíc. Ahoj!